Tak naše mladší sluně Amalie se tady už 15 minut baví tím, že se snaží odloupnout izolační pásko vlastně mezi spárama betonové podlaze. Daří se jí to, už jsem dneska při úklidu našel malý kousek utržený. A je to asi pro ní i zajímavější to chvíli než krmení, takže chovatelé budou muset přijít do stáje, hračku sebrat, seříznout a potenciálně časem opravit. Jinak obě sluňata prospívají. V tuto chvíli ta Amalie váží 460 kg, Lakuna 450, takže doufejme, že během toho měsíce a půl by obě dvě měly dosáhnout půl tuny. Tak a místo činu.